Řadí se k nejlepším neurochirurgům světa. V loni dostal státní vyznamenání a odpočívat jezdí do různých částí zeměkoule, kde chytá brouky. Jsou jeho vášní. Profesor Vladimír Beneš je naším dnešním hostem. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Naším hostem je známý neurochirurg Vladimír Beneš, který se řadí k 80 nejlepších chirurgů na světě. Pane profesore, máte za sebou nebo před sebou nějakou zajímavou operaci, o kterou byste se mohl s našimi posluchači podělit? No nějakou jako specifickou, co vím, tak teďka je tam nějaký meningiom u optických drah, takže tam jde o zrak a pak je tam jeden, kde teda e, to asi nebude jednoduchý, to je nádor na přechodu mozku v míchu a e, ta pacientka už má jakoby poruchu těch hlavových nervů, který tam jsou, že špatně poliká a začíná mít ty poruchu mimiky a vždycky, když ten pacient už má ty funkce postižené, tak je to o něco horší, než když je ještě bez jakéhokoliv neurologického deficitu, takže to tak vím, že tam mě čeká. A to znamená, že se na ten nádor přišlo pozdě? No Nebože asi jo, se přišlo asi včas, jo tak... na to, že je to zdravotnice, tak ta pacientka tak se na to přišlo pozdě, Mohl, mohlo to být dřív, protože paní musela mít nějaký bolesti a nějaký trable už předtím a teď se tak pomalu jako ten Neurologický deficit vyvíjí a ten národ je velký už, takže to to, to, to bude nebezpečné. dost. Takže práce pro vás, protože my, vy jste mi tady svěřil během písničky, že si vybíráte už ve svém věku a se svými zkušenostmi ty náročnější, ty náročné operace, ty nejtěžší, které dost možná nechce nikdo dělat, nebo máte konkurenci? Eh. Ne, konkurenci ne, no tak, tak můj nástupce David Netuka je neuvěřitelně schopný, a, ale přeci jenom jako dohnat 20 let zkušeností to není ze dne na den, takže je schopen udělat prakticky všecko a velmi dobře, takže tam jako problém není, ale ani jeden to nebereme jako konkurenci. To, to, to by bylo špatně, že jo? To nemá smysl v rámci pracoviště přeci. Ale je to tak, pochopila jsem to správně, že si vybíráte opravdu už ty řekně, těžké, náročné operace a ty snadnější přenecháváte. Určitě. Mladším kolegům. Určitě, určitě. To je nesmysl, abych dělal věci, na kterých se mohou ti mladí učit. A, které udělají dobře. Hmm. Baví vás neurochirurgie jako celek, nebo jsou místa, která byste klidně vynechal, která byste oživil? Jsou, jsou. Už, už leta vynechávám páteř. To je pomalu 20 let, co jsem snad naposledy operoval páteř. Eh, druhá oblast, která mě vůbec nevoslovuje, je traumatologie. Hmm. Protože to je oblast oboru, která se vlastně za celou jeho historii některak moc nezměnila, kde my moc nedokážeme, protože k nám přijde už zničený mozek nebo poškozený a to, to nenapravíte. E, takže víceméně zůstávám u toho cévního a u e, nádorů, ale zase jenom některých nádorů. No, ale ale a to tady... mě baví samozřejmě. Tak to. A které ty nádory vás baví? Čím hlouběji, čím větší? Nebo... E... <laughs> asi tak nezhoubné nádory to jsou takzvané meningiomy to jsou z těch obalů nervového systému a z těch ty, které rostou jako na baze jakoby pod mozkem tam, kde jsou ty nejdůležitější struktury zase z toho ještě třeba jenom některá lokalizace, takže to, to, to není jako moc pacientů za rok, to je do 10, 10, 15. Vždycky takových těch nádorů přijde. Z těch cévních artidumní malformace, to byla vždycky moje láska, to jsou takové ty zkraty mezi tepnami a žilami, kde se žene ta krev prostě a ohrožuje to pacienta tím, že to praskne, protože to jsou špatně vyvinuté cévy, taková věchet. Kavernomy, to je zase jiný typ malformace, ale zase jenom ty, které jsou v hloubi uložené, takže víceméně spektrálně to mám velmi zúžené. Ale pro mě je to to nejzajímavější, co v tom oboru je. A musíte mít nervy ze železa. Ani ne, tam, ne. tam, ne, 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 ono, ta, ta vlastní operace, ta, to musí být rutinní výkon, to nemůže být dobrodružství, protože jak je tam dobrodružství, tak to tom máte riziko a to nese pacient, ne já, že jo? Ale to předtím. Protože to je to tvůrčí, to je to zajímavé, že člověk si to musí rozmyslet, musí vědět, co chce udělat, proč to chce udělat, jak to udělat. A to mnohdy trvá díl než ta samotná operace. No budeme si o tom povídat za malou chvíli. Hostem Českého rozhlasu je profesor Vladimír Beneš. Neurochirurg Vladimír Beneš je ve studiu Českého rozhlasu. Pane profesore, na co se vás lidé i novináři nejčastěji ptají? To jsou takové obvyklé otázky? Abych je nepokládala, víc. No jasně, no. Na, na co nejčastěji padá taková ta otázka na nějakou jako nej, největší operaci nebo nej, největší výkon. Já jsem to nikdy takhle nebral, že jo. To, protože to si všimněte, že vždycky unikátní operace je provedena v okresní nemocnici, což je pitomoc, že jo. Takže to... A to, to mě nějak tak nezajímá. Protože když už něco takového, tak by to měl být program. Jo, to kdysi dávno mě oslovil člověk, který mu nějaký stroj usekl v obě ruce a chtěl po mně, abych mu transplantoval ruku. Co? Tak, tak mě to zaujalo a e, s tím způsobem technicky by to pro mě nějaký extra problém není. nebyl, to není chirurgicky nějaký e, e, extra špek. Ale říkal jsem si, jedna operace nemá smysl, tak jsem šel za kamarádama do IKEMu, tam jsme se o tom bavili a přišli jsme na to, že je to svým způsobem hloupost, protože to je zdravý člověk fyzicky, který má akorát nějaký defekt a já ho ohrozím tím, že mu dám cizí ruku, která nakolik bude funkčně je otázka, ale k tomu on bude muset mít celou tu imunosupresivní léčbu, která má 10% komplikací. A to svým způsobem jsme to zavrhli jako nápad, pak to udělali párkrát někde ve Francii, myslím, že i Američani, a zase to usnulo úplně. Podobně jako usnuly ty obliče v tom Bosnu, že jo, ten pomahač. Jo, to jsou takové jednorázové svým způsobem výkony, v těch já moc příznivěc nejsem. Uh, jinými slovy, imunosupresivní, že se musí podlečit vlastní tady imunita těla. Jasně, aby, aby, aby neodloučila ten uh, transplantát. Což se pak ukázalo asi jako větší, větší riziko. To vypadalo jako větší riziko, tak jsme to svým způsobem nechali a taky otázka je, kolik těch pacientů by bylo, že jo? to je minimum. Když jste mluvil o těch velkých operacích, tak nevím, jestli to považovat za vaši nejtěžší operaci. Určitě i takové otázky dostáváte, ale vy jste před zhruba 30 lety operoval dvouleté dítě. No. To, to je právě r r tak. výsledek toho, že se mě ptají na to, která byla největší operace. Aha. Tak mě až po letech svitlo, že to byla tato dvouletá holka. A byla to tedy největší nebo nejtěžší, nejnáročnější pro vás? Jak popsat, tu operaci? Jo, asi jo, asi to bylo nejtěžší, nej nejnáročnější, asi to bylo opravdu zcela ojedinělý, protože v té době se to považovalo za inoperabilní a velmi rychle na, poté se objevily ty endovaskulární metody, takže všechny tyhle ty vady se dneska řeší přes tříslo katétry. Ale tehdy tohle to nebylo. To dítě prostě kůlhalo za svými vrstevníky na rezonanci, už mělo z toho, jak to kradlo, ta malformace krev v mozku normálním, tak už tam byly takové jako degenerativní změny. A tehdy jsem se do toho prostě vrhl a nějakým stylem mě to prošlo. Že prostě holka dopadla výborně a teďka jí 30 let, má dvě děti. Není teda raketový vědec, to už asi nemůže být, ale je, to je taková ta odměna medicíny. Že tam. Že a, normál, a tohle že... asi byla opravdu největší operace, kterou jsem dělal. Hmm. A dělalo z té operace těžkou operaci i to, že se jednalo o dvouleté dítě? No jistě, malí děti. E... Ve chvíli, kdy vám začne takovéhle malé dítě krváce, tak vyteče 100 ml krve a to dítě do, hemorogického šoku, to u dospělého tohle to se prakticky nestane. Jo, takže v tomhle jsou ty malé děti opravdu zcela specifický. Čili to je ten rozdíl mezi... To je ten rozdíl, jo. Jako dítě není malý dospělej, to, to je velmi specifická problematika taky se v našem oboru prakticky všechny děti teď koncentrují do motola k mladýmu, že jo. Vašemu synovi. No. Rovněž neurochirurgovi. A vy v době, kdy jste tady operoval tuto holčičku, tak to ještě nebylo odděleno. Prostě neurochirurg byl ne, jak ne pro děti, ne, ne. tak te, pro te, Teď jsme to dělali nějak všechno a teď dál, že jo, já byl v ústě a opravdu jsem asi s těmi malformacemi měl relativně největší zkušenosti, takže mě se pacientů tohoto typu sešlo na jednou 8, což je ojedinělý. A nakonec dopadli všichni dobře, jenomže všude v literatuře byly malé s tím. A i takový guru tehdejší našeho oboru psal, že tohle jaksi nej, není to úplně pravý kooperování. A já jsem si říkal, dobrý, tak teďka to budu publikovat a začnu to lidi dělat a najednou se objevily ty endovaskulární metody a já jsem od té doby nedostal do ruky ani jedno a určitě bych to teďka už nedělal, že jo? Ale tehdy prostě nebylo nic jiného, takže dopadly dobře ty děti, což... Říká profesor Vladimír Beneš. Naším hostem je Vladimír Beneš. 23 let byl přednostou neurochirurgické ústřední vojenské nemocnice v Praze, neurochirurgického oddělení. Dělný. Tak, vy, když jste začínal, tak ještě jste neměl k dispozici takové zobrazovací metody, které máte dnes. Byla i jiná příprava na tu operaci, jak jste říkal? Je to největší jiný. adrenalin? To bylo úplně jiný, to byla taková ta první generace a ty metody, které jsme měli, byly nepřímé. Jenom jenomže něco bylo strčeno na druhou stranu, tak na té straně, odkud to bylo strčeno, tak tam byl asi nádor. Jo? Takže tehdy vrcholem v operaci bylo vlastně otevření tvrdé pleny a člověk teprve zjistil, co jde operovat. A to se změnilo, že konečně zásluhou CT a magnetické rezonance vidíme do té hlavy, taky za to padly čtyři Nobelovy ceny. A změnilo se samozřejmě i spektrum pacientů, protože tehdy ten pacient přišel až když mu něco bylo, že už měl nějakou neurologickou poruchu, tudíž horší nástupní prostor. My teďka tím, že na každém rohu máte CT, bouchnete se do hlavy, udělej CT a šupste u nás s nádorem, s čímkoliv jiným, tak my opodeme většinu lidí de facto ještě před tím, než se jim něco stane. Takže konečně ten obor se stal preventivní, protože my musíme být v rámci té prevence, protože co je jednou zničeno v nervovém systému, je zničeno navždy. To neumíme napravit, on neregeneruje. Takže ta změna je opravdu fundamentální a je to v tom, že ti naši otcové nebo já ještě v začátku své kariéry, my jsme reagovali na něco. Jež to dneska ne, dneska my jsme proaktivní a jsme na té, straně, takže to, to, je změna mentality, to je změna všeho. Co je té rezonance dokonalý? A když jste říkal, že neviděli jste, viděli jste tak zhruba, kde je ten nádor a mohli jste spíše odhadovat, tak když jste potom, jak jste říkal, odkryl tu tvrdou mozkovou plenu, tak byl jste někdy, jakoby, stalo se vám, že jste byl překvapen, že prostě to neodpovídalo, Moc krát. neodhadl jste? Mockrát. A byl, jsi... krát, byl jsem překvapen, že tam nebylo nic. <laughs> Aha, a měl a nebo, tam být nádor. A měl tam být nádor, a on tam nebyl, nebo byl o 3 cm jinde. A stejně takhle naopak, že člověk byl někdy překvapen, že čekal, že deoperovat něco nezhubného, a prst bylo to špatně, a stejně tak naopak. Takže tam opravdu to bylo v tomhle tom vrchol té diagnostiky, tehdy bylo se tam podívat. Hmm. Jo, Zvlášť to platilo u páteře, že jo. Tam jsme opravdu. Já jsem ještě zažil. V začátcích karie, kdy můj plzeňský šéf dělal e, revizi zadní jámy, to znamená, že udělal o kraniotomy nad celým mozečkem, kouk se na ten mozeček, kouk se do strany, do mosto-mozečkového koutu na druhou stranu, do čtvrté komory, ze spoda nic nenašel, řekl dobře, zašel to a šlo se domů. Jo, takže to, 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 byl, to byl vrchol diagnostiky ve skutečnosti, Ale no to u samozřejmě. podstoupit všechno, prostě otevřít jo, velká ty operace ty vlastně jenom jako revize, no, jenom takže jako revize. to už není, to už zaplať bambu. A je tedy jiná i vaše příprava před operací, že se jinak chystáte, samozřejmě. když přesně teď víte, to je úplně něco jiného, protože já mám všechny informace už předem. že jo? My si dokážeme i zobrazit funkci, my si dokážeme zobrazit ty dráhy, kudy co vede, kam je to odstrčený. Takže rozhodující je teďka opravdu ta příprava před tím, si to dobře rozmyslet a tam člověk může udělat chybu. Samozřejmě, ale ty informace, které my máme, jsou absolutně odlišné od toho, co jsme měli v té první generaci, v těch začátcích mé kariéry. A stejně tak úplně jinak my hodnotíme výsledky tak více víceméně se hodnotilo přežil, nepřežil. Američani to hodnotili tak, že si opustil nemocnici naživu. V jakém byl stavu, to nebylo až tak důležitý. Prostě přežil to. Jo, no tohle to už v současné době je absolutně nepřijatelné někde takhle uvažovat. Teď už nám jde o ty zcela detailní věci typu neuropsychologie a podobně, jestli tam není nějaká takováhle porucha a naše snaha a Výsledek je ten dostat toho člověka do toho stavu, kde byl předtím. Do rodiny, do, do práce, do sportu, do, do čehokoliv. Jo. Prostě, aby byl to, jak vypadal předtím, to je dobrý výsledek. Jednitý ne jenom dobrý. přežil a nepřežil. No to nejde. To, Vladimír Beneš je naším dnešním hostem. Český rozhlas vysílá Alex a host a tím hostem je neurochirurg Vladimír Beneš. Vy jste mluvil o zobrazovacích metodách, které. Ve vašich začátcích nebyly, dnes jsou. Já jsem slyšela o nějaké zobrazovací metodě nebo vyšetření hlavy v nějakém tunelu, do kterého se bouchá a není to úplně vhodné pro klaustrofobiky. Co to popisuje? To je určitě magnetická rezonance, protože tam ten tunel, tedy, tunel. Říkám, je relativně dlouhý. A ten člověk tam je při rutinním vyšetření těch 20 minut. Ono je to dost hlučné mm -hmm. a opravdu jsou, jsou pacienti, kteří to nedokážou, tohleto vyšetření jako normálně v ambulantním provozu proběhnout. Takže je třeba, třeba slumy dát jim nějaké lexaudy, něco takového. Jo, to jsou tací lidé. Mm. A je nějaká jiná možnost takové to vyšetření? No, jako v našem oboru tu rezonanci nedokáže nic uh, předčit. Ta, ta, mm -hmm. ta je absolutně fundamentální a rozhodující, takže nejhorším se to dá udělat i v narkoze, že jo, samozřejmě. Takže opravdu toho dotyčného? Opravdu jako na, na té ho... rezonanci my trváme ve všech případech s výjimkou toho, když má nemocný kardiosimulátor, protože ten magnet, ten stimulátor vypne, že jo. A e, tam pak fungujeme podle CT. Ale to CT zdaleka ne, nemá tu kvalitu, co má rezonance, neposkytne dostatečně informací, takže e, více méně ho používáme jako screening u traumat. A ukrvácení do mozku. Hmm. Každopádně už se nevracíte k těm starým metodám krevizím, kdy otevřete Ne, to už <laughs> to už, to už dávno <laughs> to, to, to <laughs> to už ne. Naši mladí rezidenti to už ani neznají, ty už ani neví, odžde. Pane profesore, může se člověk operací změnit? Osobnostně. Může, může, může. Naštěstí se to neděje moc často, protože tam přeci jenom ty systémy mozku jsou redundantní a v obě strany a takhle, takže k té poruše v osobnosti dochází málo kdy. Nejčastěji, to asi vidíme, u krvácení saneurizmatu v oblasti přední spojovací tepny, kdy to krvácení poškodí oba čelní laloky, tak tam pak můžou být ve smyslu aktivity, že buď je extrémně pasivní ten pacient nebo aktivní, i nějaká ta psychická porucha typu m, různých fantasmagorí se může objevit, ale e, my už to nespůsobíme, to způsobí ta nemoc, mm. jo, ale ne, nevidíme to tak často. Zcela výjimečný k příkladu jsou, to byly dvě za posledních snad 20 let pacientky, který půl roku strávili v psychiatrické léčebně, než někoho napadlo udělat CT a najít ohromný nádor právě v těch čelních oblastech. Jo? Ale to už jsou absolutně výjimky. Hmm. Že neměli žádné bolesti? Žádné... Neměli bolesti, měli psychickou měli... poruchu nějakou, která je dovedla na tu psychiatrie, Nebyli ani na to, aby byli doma, takže zůstali v té psychiatrické léčebně. A e, to je něco, co, co by se nemělo stát, že? Jo? ale přeci jenom občas se je něco takového stát může. Hmm. E, protože zásadou by mělo být, že První, co udělám, je, že vyloučím organický původ těch potíží. To znamená, že udělám nějakou, alespoň to CTčko. Mm. To se děje běžně. Pane profesore, my jsme mluvili, mluvil jste o tom boomu vlastně v neurochirurgii v 90. letech, mm. Kam to půjde? Co třeba bude možné za 50 let? Dokážete to odhadnout, no, na čem se třeba teď pracuje, vy co jste se vyvíjí? Zrovna řekla těch 50 let. Mě v někdo, no už je to díl, poprosil, abych udělal, napsal článek, jak bude vypadat obor za 5 let, za 10 let a za 50 let. A já hlupák s tím souhlasil. Za 5 let jsem to zvládl v celku bez problémů, 10 let taky ještě nebylo tak úplně problematický, ale 50 jsem nedokázal. Ne. Ne, to nedokážu odhadnout. Dobře, a tak to... těch 10 let? Za těch deset let nepochudně budeme zase šetrnější, protože celý ten obor je o tom, jak snížit ta rizika že jo, naší léčby. Určitě bude víc dominovat ještě ta multimodalita léčby. To znamená, že mám nejen v operaci, ale mám endovaskulární metody, mám radiochirurgii, máme mnohem potentnější létky a mám taky nejlepší vůbec léčebný postup a to je observace. Nedělat nic, já nikdy neoperuju malý nezhoubný nádor, který nedělá potíže na první pohled. Já vždycky zopakuju rezonanci za nějaký čas a zasáhnu, až teprve, když ten nádor roste nebo začne dělat potíže. Na poprvé nikdy, že jo, to, to je nesmysl. Takže tohle se určitě bude pohybovat. Kam se dostaneme technicky, to je těžko odhadnout, ale tam už asi tolika není, Teď se objevily ty endoskopy, když člověk operuje podle velké 3D obrazovky, tak pravděpodobně do budoucna to budou nějaký takový ty heads-up displeje, to, co mají piloti stíhaček, u příkladu, že to člověk bude mít přímo jakoby přilbu a tam mu to bude se zobrazovat. Budeme daleko víc schopni zobrazit funkce a ty dráhy. Jo, zobrazovací metody jsou fundamentální, takže tohle to budeme určitě Víc schopný. Možná, že bychom mohli být víc schopni v tak využívat plasticity toho nervového systému, pomocí nějakých třeba růstových faktorů, nebo nějakých stimulátorů, modulací toho nervového systému. Takže tam bychom možná mohli postoupit. Nemyslím si, že je budoucnost někde v transplantacích na to ne, ale určitě se budou objevovat víc a víc neuroprotézy sluch, zrak. Kamarád v Alicante dělá nějaké má američná zrak. To je 500 drobných elektrodozrakové kůry u slepého. A zatím udělali tři pacienty a ten třetí pacient byl schopen číst z obrazovky a byl schopen se orientovat v prostoru, což je fascinující. Jo. Teďka pan Elon Musk, že on když dělá něco Musk, tak je to, že jo, vždycky těch protokolů je plno po světě těchhle, ale to je ta náhrada pohybu, kdy se zavedou elektrody do motorické kůry a do té zatím, tam, kde je ta senzorika a ten počítač i ten pacient se učí to ovládat a e, viděl jsem pacienta, který hýbal takovou jako kybernetickou rukou, že zved vajíčko, jezd, běhal myší po počítače. Tak když se to dokáže dostat jako do těch přirozených končetin, tak e, umělý pohyb, by to mohl by. sluch, to tež, nějaká, nějaký ty neuroprotézy. a pak ty modulace, ale to už je takový, tam pak zaběhneme do etiky a to, to je malé. Fascinující. Naším hostem je Vladimír Beneš. Pozvání do Alex a host přijal neurochirurg Vladimír Beneš. Pane profesore, je operování droga. Uměl byste si bez něj představit život? Ale jo, uměl. Uměl, uměl ale určitý jako... To máte už, když děláte něco ráda, tak to nerada opouštíte hmm. nebo si nedovedete představit, že by to šlo bez toho. Ale já si dovedu už představit, že by to šlo bez byste toho. Já si to dovedl hmm. představit. Ale já si vybavil... stejně víc baví ten proces před tím... To rozvažování a tak dále. To není to problém. Takže byste se krátě pro... doma připravovali a pak už byste to nechtěli praktikovat. Mně no <laughs> se vybavuje nemocnice na kraji města, kdy uh, ortoped Sova odchází dělat praktického lékaře, až Trusemajer mu říká, že vás to může zabít. Tak no. <laughs> že ho odstaví vlastně od to, operačního. To asi ne. <laughs> procesu, tak... Tam, tam. takže jestli to nemáte ten... podobně, si říkám. Nemám to úplně podobně, ale na, ta nemocnice, to byl jeden z nejlepších seriálů, a byla tam jedna hrůzostrašná ptákovina a tu právě pronesl tenhle sova. Kde někomu říká, že chirurgie má tu vlastnost, že mění člověka jednou a provždy. Jo? To, je a to je hrozná ptákovina, protože to je přesně to, co ta chirurgie nesmí dělat. Že jo? Naopak. A když se točil ten další díl, tak to se točilo u nás ve špitále. A já to panu Chudíkovi říkal, tohle, že mě tam jako hodně skřípalo a říkal, já jsem si toho vědom, já jsem si to myslel taky. Takže <laughs> on <laughs> byl velmi chytrý a taky vyčí, kde byla blbost, ale. <laughs> A to je jediné, co byste vyčet té nemocnici na kraji města, když už jsme umí, nebo už to pak bylo věrné? Ještě jednu věc, protože... Ne, to byl, to byl, jiný, to byl nějaký film, ne, tam, tam, bych tomu nic nevyčet, to bylo jako... Tam musí být nějaká licence, že jo, a musí to být zjednodušené. A, jo, a jediný, co v těchto těch seriálech je takové, že přijde mladý z, ze školy a operuje srdce. A jestli jste si všelma, tak v žádném tom seriálu se nestane, že by ten člověk studoval, že by třeba něco četl nebo se učil. Jo, to prostě, oni mají ty lidi jediný starosti a tu medicínu dělají jen tak bokem tam. <laughs> tak to by pro diváka asi nebylo moc no zajímavého vidět, No to by nebylo záživný, protože vidět na to, jak hodinu někdo škruje časopis, že ho to by nešlo. <laughs> Vy byste samozřejmě profesi neurochirurga mohl nahradit entomologem, No. brouci, to, jsou, to je vaše srdeční záležitost. Ostatně jste s tím pověstný, že odlétáte, odjíždíte do různých částí země koule, kde potom hmm. chytáte brouky. Máte nějaký druh nebo nějakého brouka, kterého si vložně považujete? Jo, určitě. Ty nový, O nových který... máte 15 tisíc, tak jestli ne, tam to je... To já mám 30 tisíc. Už, ale... už považuji si těch, který byl nový druh, který někdo popsal jako nový druh a těch je asi 20. A tam si pak nejvíc považuji jednoho střevlíka, protože ty jsem já měl tehdy nejradši a byly jako hlavní taková skupina, kterou jsem sbíral. A to je jeden jediný brouk, který se doteď chytil a ten je popsaný pomířeně. Tedy EV. Takže toho si považuji asi nejvíc. No. Čiže vy jste chytil brouka, kterého potom teprve popsali kterého potom kterého Proto popisíli. to proto to všichni ty amatéři dělají, aby byly ty nové druhy, to to není jako abych ho měl doma. A to udělal, je proto. A udělal jo, to radost ale, vaší Aby tam paní? byl nějaký nový druh, mm. takže já se vrátím, roz, rozhodím to do těch jednotlivých skupin a rozdám to kamarádům v kterých vím, že se tý který skupině věnují. Uh -huh. A pak tak tiše čekám, jestli mi neřeknou, že je tam nějaký nový druh, který popíšou. Tak, a tento byl a měla z toho vaše paní radost? Měla? že, měla, měla že, je, měla. že je po ní nazván nový, Jo, nový určitě a furt je doma, akorát odtekaný nemůžu najít protože je někde zašantročený. Ale ne ono ty brouci, to je můj druhý koníček, že jo. První koníček ano. je neurochirurgie a druhý koníček jsou ty brouci a ono se říká že když se věnujete koníčku tak nepracujete. Hmm. Jo? Tak vy jste a nikdy nepracoval tohohle... tady v tom případě? Ne, já jsem v životě nepracoval ani den. To má velké, velké To má štěstí. To je asi největší štěstí v životě, bych řekl. A už to asi tak i zůstane. Já doufám. Já Profesor doufám. Vladimír Beneš je naším dnešním hostem. Na vlnách Českého rozhlasu si povídám s Vladimírem Benešem, které má velké štěstí, má dva velké koníčky a žádnou práci, <laughs> neurochirurg, neurochirurgie a entomologie. Zůstaňme u těch brouků. Byť jste říkal, že si nejvíce považujete ty, které jste objevil a byly popsány, tak jsem ještě někdy zaznamenala, že si považujete střevlíků. To bylo. To, to už neplatí. To, to, rod karabus, střevlík, jsou taky velký broucí a ty mě bavily nejvíc, protože je to dravec a nelítá to, takže t na každém kopci jiný druh, ale omezovalo mě to v cestování, protože oni jsou jenom v Palearktu, to znamená tak někam po Čínu a severní Větnam. A já si myslím, že bych se taky rád podíval jinam, takže po té, co jsem byl 12krát v Číně, tak jsem se rozhodl, že bych taky jinam, tak jsem začal sbírat jako jako dítě prakticky všecko teď už. Aha, tak proto jste byl tolikrát v té Číně a mm -hmm lov v těchto střevlíků vysokohorských je prý velká dřina. V čem? Je, je to dřina. To je dřina, protože máte jednu možnost a to chytat je do pastí. To je taková sklenička zakopená nebo kelímek zakopaný po okraj. Do toho dáte návnadu a ráno si pro něj přijdete. To zní dobře, ale zakopat ten kelímek v nějakém kamenitém terénu a když si chcete zakopat 200, tak to už je jako dřina. A, vmezi... a, proč 200? no, aby tam něco spadlo. Aha. Jo, to, je, to tam vždycky napadají ty nejběžnější, ale ty dobrý, tak to je tam jeden, a nebo tam taky není nic. A druhá možnost, mezi tím, co máte tu chvíli, když nekopete zrovna, tak převalujete kameny. Takže dopoledne člověk přehází horu v těch 4000 tisících a odpoledne kope těch 200-300 kelímků do země, takže to byla opravdu dřina, která už by mě nebavila. No, každopádně jste se kromě Číny vydal také do Mexika, Austrálie, Kazachstánu. Stalo se vám bez pochyby, musíte mít spoustu zážitků, vzpomínek a historek, tak stalo se vám někdy něco nebezpečného? Nebezpečného? Já nevím, jednou jsem měl blbej pocit v Bocvaně. Jeden ze stylů, jak to chytat, je s čelovkou. Za tmy, po zemi, protože oni se rozběhnou a člověk je jen tak sbírá. já jsem odešel dost daleko od aut a otočím se a najednou tam pro mě ve výši, proti mě ve výši pasy byly dvě z velký zelený oči a všude kolem řvaly lvy. Tak jsem trošku znervozněl, napřed teda jenom trošku a pak mi vyplivla patrka u té čelovky, tak kde jsem se ocit ve A tak jsem tak jako zpátky k tomu autu vždycky 15-20 kroků utíkal, jak jsem byl panický. A pak jsem zase šel rychlým krokem, ale to jsem byl zase hrdý, jak jsem odvážný, pak jsem se zase rozběhl. A e, udělal jsem tu chybu, že jsem tohle někde vyprávěl, kde byla moje žena, takže to samozřejmě skončilo tím, jako doma budeš holou benika. <laughs> ale takovýhle, ono to asi nebylo nebezpečný, protože ten lev člověka nenapadne, jo? Ten, my nejsme kořist pro něj, ale e, jako vysloveně nebezpečný asi ne. No, jako... Ale holub doma dlouho nepobyl, že jo? Že jste, vy jste nedávno... Ne, jednou ne zároveň vždycky někam vyjedu. Teď jsme byli v Zambii a to nebylo moc podařený. A mě, mě pořád láká Jižní Amerika, to je nejhezčí, že jo? Tam se to zvedá v Bolívii, Ekvadoru, Peru, Kolumbii. Z té Amazonie do těch And... A to je opravdu biodiverzita, protože tam co 100 metrů výškových, tak to je prakticky jiná skladba těch zvířat. Jo. Takže to, to, to jsou fantastické místa, ale tam je to složitý, člověk potřebuje povolení a všecko a to není tak snadný získat, takže někam tam bych ještě zase jel. A občas také musím být doma třeba operovat. Jo, je potřeba, no. <laughs> a nebo přijít na rozhovor do Českého rozhlasu. Moc no. děkuju, že jste tady s námi dnes byl profesor Vladimír Beneš. Já taky děkuji a nashledanou. Alex, a host.